Daleko v hlubokém lese, kde žijí zvířátka, cvrček s myškou potkali se, nesli si fidlátka. Nesli si nástroje, hráli a zpívali, bylo jim veselo, do rytmu se kývali. Cvrček na housličky fidlal, myška na klarinet, medvěd s basou se přidal. Roztančil lesní svět. Nesli si nástroje, hráli a zpívali, bylo jim veselo, do rytmu se kývali. Přiletěl motýl s flétničkou, a co se dál dělo? Přiběhli lišák s lištičkou, brnkali na čelo. Nesli si nástroje, hráli a zpívali, bylo jim veselo, do rytmu se kývali. To je aspoň písnička. Musím vás tentokrát pochválit. Minule tu byl takový rámus, ale dnes jsem skutečně potěšen. No to máme radost, pane Skoba, viď, Matildo? To tedy máme, Huberte. Inu, děti, když už jsme u té muziky, něco vám povím. Za mých mladých let, a to už je hodně moc dávno, jsem byl dirigentem. Co to je, dirigentem? Dirigent, Matildo, to je osoba, která řídí celý orchestr. Co to je, ten orchestr? A kde má volant, když ho řídí? Ale ne, Huberte. Orchestr nemá volant. Orchestr se skládá ze spousty hudebních nástrojů. Zrovna z takových, o kterých se tak pěkně zpívali. A ten dirigent má za úkol nástroje vést. Ukazovat, kdy začnou hrát, kdy skončí, kdy mají hrát potichu, kdy nahlas a tak. To tam je třeba hodně houslí, že? A tak je tam trumpeta. A nejen jedna, Matildo. Tady stává dirigent. Říkali mi maestro Skobinny, milánkové moji. Maestro Skobinny. Ano. A naproti mě hráli hudebníci na všechny tyto nástroje. Nejblíže ke mně jsou nástroje smyčcové. Housle, violi, violončela, kontrabasy. A ty poznáme podle toho, že mají šmitec. Smyčec, Huberte, ale správně. Za nimi se pak ozývají libé zvuky nástrojů dechových. Ty se poznají podle toho, že můžou dýchat? Ale ne, Matildo. Hudebníci tyto nástroje rozezvučí tak, že do nich foukají vzduch, víš? Aha, takhle. No, přibližně. Napadá vás některý z dechových nástrojů? Trubka. Flétna. Lesní roh. Fagot. Tuba. Hoboj. Pozoun. Klarinet. No, výborně. Vidíte, že jsme to dali dohromady. Hurá! No a je to tady. Díky tvé ráně do popelnice můžeme plynule přejít k poslední skupině nástrojů a tou je... Skupina popelnicová? I ty popleto, úplně špatně. Přece bicí nástroje. A sem patří malý buben, velký buben... Triangle! Čineli, ozvučná dřívka. Pane Skoba, vždyť jsme úplně zapomněli na klavír. No jo, a taky na harfu. To máte opět pravdu, děti. To jsou nástroje, kterým říkáme struné. A víte proč? No jasně, protože mají struny. Konečně se strefil, Huberte, to jsem rád. Tak, a co kdybychom dospívali tu vaši písničku? Mám nahoře plnou truhlu hudebních nástrojů. Jupi, zahrajeme si! Stonožně na klavír hrála, stonožka, stonohá, na bubnu žabka skákala, prý rytmus nestíhá.
Nesli si nástroje, hráli a zpívali, bylo jim veselo, do rytmu se kývali. Přívalín si kanec s trubkou, zatroubil fanfáru, za ním vlk s šedivou bratkou, spustil na kytáru. Nesli si nástroje, hráli a zpívali, bylo jim veselo, do rytmu se kývali. A tak v celém lese byla ohromná legrace. Pak sova k tanci vyzvala malého mravence. Nesli si nástroje, hráli a zpívali, bylo jim veselo, do rytmu se kývali. Do rytmu se kývali. Tak, milé děti, to jsme si zas jednou zaskotačili. A už víte, co je to orchestr? No přece skupina různých druhů nástrojů, které dohromady tvoří hudbu. No výborně. A kdo je to dirigent? No přece vy, maestro Skobinny. Ano, já.